Čau, já se jmenuji Honza Brabec a pracuji tady ve firmě Google Pictures, kde dělám především nějaké e-shopy a webovky. A víceméně v každé té aplikaci se setkáváme s tím, že potřebujeme nějak pracovat s obrázkama. A to nejenom tím, že bychom je potřebovali nahrát, což by ještě nebylo tak složitý, ale zároveň s tím potřebujeme dělat nějaké miniatury, což když je ta miniatura jedna, tak to ještě není až tak složitý, ale problém nastává v tom okamžiku, kdy těch miniatur je třeba pět a jelikož děláme e-shopy a ty běží v různých instancích a každá ta instance má třeba vlastní šablonu a vlastní rozměry těch miniatur, tak začíná být problém s tím, jak ty miniatury generovat a jak se o ně nějakým způsobem starat. Takže jsem přemýšlel, co s tím, a nakonec jsem na GISTu narazil na nějaký GIST od Filipa Procházky, který tam nějak úplně zašel. Takže jsem to dostal vyčlenit do nějaký knihovny. A základně jakoby motivací mělo být to, že mělo by to být rychlý, mělo by to být jednoduchý a ideální případě, aby veškerou tu práci s těma miniaturama aby to zvládnul bude sám, abych já do toho vůbec nemusel zasahovat. Z čeho vyplývá to, že by se ty miniatury měly definovat někde v šabloně ideálně, aby on se tam už přímo připouští toho obrázku, aby se tam mohl definovat rozměry, jakým způsobem se ta miniatura vygeneruje a podobně. Instalace právě Images je víceméně jednoduchá, taková standardní, Composer Refire. Zaregistrujeme rozšíření do konfigu a jelikož to vyžaduje, aby v šabloně byla instance objektu ImagePy, tak je tam připravená trajta, případně si můžete ten obsah té trajty vykopírovat do vlastně nějakého base presenteru, případně i do komponent nebo kdekoliv, kde budete chtít ty miniatury generovat. Takovýmhle způsobem se pak ukládají ty miniatury, což se oproti tomu prvnímu přístupu moc nezměnilo. Změnilo se jenom to, že neukládám ty miniatury napřímo, ale stará se mi o to nějaký image storage. A takhle to pak může vypadat šabloně. Já si předám jenom nějaký název souboru, jeho rozměry a způsob, jakým se má ta miniatura generovat. S tím, že to je postavený nad netimage, takže tam jsou nějaký ty příznaky fill, fit, exact, tak jak je to přímo v nete. No a to asi všechno tak nějak o tom, jak to funguje. Do budoucna tam teď budou dodělávat nějakou podporu pro jiný storage než lokální, co přímo na disku. A bude tam nějaká podpora pro Amazon, případně FTFka a podobné věci. Pak tam budou řešit nějakou invalidaci těch miniatur, protože ty se při prvním přístupu na tu miniaturu tak se uloží na disk a příště už se tahá rovnou z disku, aby se znovu nevytvářela. A chci tam dodělat nějakou přímou podporu pro vodoznaky, aby se různé fotky mohly mít různé vodoznaky a podobně, abych se mohl určit, kde ten vodoznak třeba na té fotce bude a tak dále. A nakonec bych chtěl udělat ještě nějakou podporu pro nějaké vlastní funkce pro změnu velikosti, aby třeba když budu nahrávat profilovou fotku, tak abych ji mohl vycentrovat třeba na obličej a podobně. No a teď tak nějak doufám v to, že se mě budete ptát, protože jsem tak nějak rozhodnul všechno. Když máš na stránce vlastně z toho obrázku, při prvním generování, jakoby by si měli vygenerovat miniatury pro svou obrázku, ten request bude extrémně dlouhý. Nějakým způsobem to asynchronní generování těch miniatur a podobně? Bude, ale ty si můžeš zavolat napřímo při tom vytváření toho obrázku tu metodu z toho ImagePipe, a vygenerovat se ručně, pokud by se takhle potřeboval. Ale oni se... To nemá přímo řešení, ale dá se to. No, to nemá řešení, ale ta pointa je v tom, že tohle si to nechceš dělat, protože snadno zapomeneš na to, že to máš udělat a asi to tomhle trošku i odporuje. Předpokládám, že to makro v tom image se jenom přeloží nějakou URL, nebo to tam funguje? To makro zavolá metodu request v objektu ImagePipe a to se podívá, jestli už na disku existuje miniatura pro ten obrázek a případně vrátí rovnou URL adresu toho obrázku tak, jak je uložený na disku
a pokud není, tak vytvoří a opět vrátí URL adresu. Jo, takže já si jako klient nemůžu změnou nějak ty šablony u sebe na lokále, si zkusí nějaký request na serveru a vygenerujeme ještě obrázek velikosti 50 na 50. By default to tam není, ale asi by nebyl problém napsat presenter, který se o tohle bude starat. Spíš jako, myslím, něco podobného, to je starý firmě a bylo nás to v tom smyslu, že prostě na to nejpřes bude dořešený a týpek prostě udělal 1 až 1000 trošičku a výškou nesmíme na requestu na server, jestli tam. No, jestli tak to, teď to tam takové řešení vůbec není, je to právě, ta miniatura se vytváří v okamžiku, kdy je zavolená v té šabloně. Ne, až při tom přístupu na tu URL adresu. Když se to vytváří v šabloni, když bude na té šabloně opravdu 100 fotek, tak se 100krát šáhne na file systém, pokaždé, když se to bude procesovat ta šablona? Jo. Takže nějaká key value na větší projektech, kde se to 100, jakoby je to takovýhle problém, tak tam je asi možná nějaká key value databáze. Zatím tam žádná taková zakažná paměň. Že mě není jasný, co se teda, jestli to jakoby generuješ při tom, když se kompiluje ta šablona, nebo jestli když se jakoby vyhodnocuje ta šablona? Když se vyhodnocuje ta šablona. Když se zkompiluje, tak se to makro jenom převede na zavolání do šablony, do toho objektu šablony na ImagePipe a zavolání metody request, a až potom při vyhodnocování té šablony, při vykreslování, tak se provede ta tvorba té miniatury. Tak jo.